piče. Ok, já jsem Grigy a tohle je Razaren a řekni něco. Co? Čau. Ok, tak nic. ok. Tak jo. Na jakým hrajem serveru? Minecrafting. Ne, špatně. A doporušuju. Co, cože? Nic. Jsi retard. Už ti někdo řekl, kromě tvý mami, že jsi retard? Ty? Kromě mě. Celá škola. No tak vidíš. Ne, celá škola ne, jenom pár, kdo mě zná. Takže celá škola. Tady je retardovaný domeček, krásný, ze dřeva, z kamene. Já se ročně dostavěnej. Díky bohu. Dobře, je dostavěný, akorát ještě musím upravit trošku střechu a vlastně celé přestavit. Musíš upravit střechu, půdu, první patro, spodní patro tady, teda podzemí tady naštěstí není. Jo, já jsem se to v podzemí pěstovat většinu toho, co pěstovat. Mám lagy. Ale proč mě tam líp než já, mám lagy, když nenatáčí. Cože? Proč mě tam líp než já mám lagy, když nenatáčí. Lol, nyní opouštíš můj domešek, děláš si ze mě srandu? Co je, žádný jiný jméno mě nenapadlo. to se není čemu divit. Já. Sedím, že tě vůbec něco napadlo, ty. Co tam děláš, tady teďka? Co děláš? Ničím retardovaný most. Někam s tím VIPčkem, ale. Co? Ano, tady Razaren má koupené VIP a pořád tady s tím machruješ, že ano? Jasně nemachruju, to tak rapoužívám. No, to nic to je. Tak když mi dáš nějaký svoje věci, tak mě můžu opravit. Já mám všechno normálně, teda normálně. Mám všechno opravený na full. To se může změnit. Třeba s mozek, ten bys... Jdu si hrát s ovečkama. Ne, tak jak si myslíš. Víš. Jako, naštěstí. Páchu, už jsem se lek. Sakra. Ovečka nevydržela můj silný meč. Máš jaký, železnej? Jo. To je základní, že? Jo. Jo, konečně je zničený, super. Opravíme. Nelítej do mě, uchyle. Oprav mi meč. Retarde, oprav mi meč. Ten už tě nevrátí. Sakra. Není tady PvPčko. Thank you. Život jsi poděkoval, jako kdyby kolem nejchází. To já jsem pořád. Akorát to na mě většinou není poznat, to musím, já to umím ovládat. Taky občas fetuješ helium? Jo. Akorát musím být někde blízko poutě nebo něco takového, víš? Jinak nemám kde to helium sehnat. Ježiš, spavnou se tady mobové? Jo. Jo, vlastně, jinak bys to dělal, jo. To tě říkal. Ale já udělám trik. Ty jsi... Vole, já jsem si chtěl něco zakillit. Kdyby to šlo, abych jsem zakillil... Okej, no. Jsi hodný. To je hrozně baví. Ty začne celý server nadávat na tebe bez tak. No, nejhorší, ne to ne, ale nejhorší, když ve VIPčka pořád měněj den na noc. Ano, jsou tady inteligentní členové na serveru. No samozřejmě. Kravička! Je tady nějaká šíšerka? Není. Moje kravička. Moje. Nech tu kravičku, ty retardy jeden. Retardy, já chci taky nějaký maso. Sežeru tě ruku.
Já hodím tady pět chlebů. Já chtěl maso. Který jsem ani... To je problém. Chleba je taky maso. Podle mě. V tom případě je jablko zelenina. A? Jsem nevěděl. Já taky ne. Dobře. Mám velice vysoké FPS. Počkej. Něco udělám, jo? Oh, kurník, to jsi udělal ty vole. Jo. Ty seš retard. Kurník, já toho zombíka nemůžu aha, to seš ty vole. Co si za něj děláš srandu? To chci u mě taky. Retarde. Je to, kdybys udělal, tak já bych tě normálně... Co? Dám jít na Endermana. Jo. Nejde. Zkus na Ender Dragona. No. Ne, škoda. Zkus Vitra. Vither se to píše, myslím. Vither. Já vím, no. Ne. Zkus Vič. Jo. Ne, taky ne, to jsou rojmy pachlaní. Zkus Villagera. Nemám nic, ty to jsou bluzny. Jsou retardi. A jdeme za Ender to takhle na ty. To bylo pěkné. Je vlasokem. Já, tady máš uhlí, to šel vytěžit. Jo. Nic se tady nespavnuje. Já vím. Všichni jsou kvůli tobě pondělaný úplně. Včetně mě. Podělaný. No, to jednu si ho těším sám, taky už potřebuju uhlí. Top kills, co to je ten top kills, ve? Jaký top kills? Kdo nejvíc zabil lidí. Toto není PvP server. Já vím, ale to nevadí. Je tady PvP arena. Je tady PvP arena, která nefunguje. No, to dává veliký smysl. To dává veliký smysl. Jsem šel do PvP arény, jsem začal sekat do brása, nic. Tady, protože tady není PvP. To jsou retardi, tyhle, to a víš, nejlepší, ti, kdo mají nejvíc killů, jsou všechno admini. No, já jsem si to myslel, já jsem to chtěl říct, jako, že to jsou bez tak admini, ne? Jsem si myslel, že bez tak admini. Tady je kvalitní admin tým. Jo. Ale jednu adminku mám na Skypeu. Ty se už to zapadí, ale... Neser, ta je Davidova. Fakt? Jo. Nejme jí Skype. Nedám. Dávaj. Nedám. Dávaj. Po tebe se dá všechno možný čekat. Já vím, právě proto dávaj. Dobra. No já si ji fakt nemůžu dát. Ale můžeš. No, můžu. Ale já se dneska nepracuju. Ale máš ho tam. Se koukni. Jo. No právě, že to je moc náročný. To je od tebe moc hodné. Já bych si mohl udělat nějaký brnění diamantový, ne? Ty jsi zapl den? Ne, nějaký retardovaný jiný hráč. Odemči mi tady k tohle. Už nemám žádný diamanty. Ne, tady máš. Super, šalkenou. Projectile protection, už do mě nebudou tak šít střelama. To je velice od tebe hodné. Mám kvalitní modrou hlavu. Co chceš unlocknout? Cože? Co chceš unlocknout? Unlocknout všechno. A super. Takže to chceš unlocknout, tuhle tu, šířku. Všechno. Takže tě unlocknout. 150 za jednu vyjebanou knihu. Dobrá. 150, lol. To tady jsou ceny, kolik mám já? 4000 myslím, nějaká. 4010, ale to je nejspíš za to, že jsem zabil tu. Ty vole, mám zavřený dveře a i. Ty se někde robíš. Počkej. Tak si to. Tak se umlochil věci, to je. Lomeno, c modify jméno. Co jo, co
Snad víš, jak to píše. Ne, nevím. Sakra, proč nemůžu mazat ty znaky? Aha, já nemůžu ani psat, co se stalo? Nějaký error. Web and Talk Manager, tyjo, co to bylo? Nějaká sračka od T-Mobile. Můžeš zkusit. Zkus to, tohle z tu kovadlinu. Moment, něco se mi tady zaplo. Retard! Retard špísk. Nemůžu otevřít dveře. To nemůžu otevřít. To nemůžu otevřít. Nepočkat, ukaž. Tohle z tu kovadlinu zkus. Nemůžu to otevřít. Však to otevřít nemůžu. Ježíš Maria. Aha, tyjo, ty tady máš resku. No, nečekaně. Jej, počkat, to je. Reset. Jo, reset container, nebo container a use. Reset container grigy. Ano, mám tady container. Jo, use taky mám, ano. Container nemůžu, furt nemůžu container. Jasně, že ne. Či tak věříš, ne? Dobře. Počkat, Dave tady bydlí s tebou. Co? Cože? Dave tady bydlí s tebou. Kdo tady, ne. Jo, je to bulldog. Tady kde, já myslím, on tady ah, furt je to zamčený. You retard. I hate you. Ah. Jo, když jsem vzal kontajner, jo, vlastně ještě musím to odemčit, že jo. Tak mi asi. Píská mě mobil. Nějaká reklama. To mě spamuje. Jo, píše mi. Vojta, prej mu mám sehnat na Craftconu. Podpis Google a Krafa. Jo, mě taky. OK, no. Jestli se mě to podaří, ale primárně seženu pro sebe samozřejmě, že jo? Takže pro mě. Ne. Budu hodný a neseženu ti ho vůbec. Moment. Tak, spamoval. Na chvilku to stopnu. Na chvilku to stopnu, to natáčení. Spamovat. Takže budu, nebudu spamovat, tím jsem ztratil. Tak určitě, já to na chvilku stopnu to natáčení. OK, tak jsem zpátky. Kde seš? Mopce. Kde je mopka? Mopka? To musí napsat ma join mob. A on se přihlásil, no to jsem tam já, takže tam teďka nic nemůžeš. Musím chcípnout, aby jsme nemohli jít znova. Počkej, ty jsi v mob aréně. No. Aha, já myslím, že jsi mob trapce. Ne, no mám tak mám taky, myslím. Počkat, serverovou nebo jakože ty máš soukromou? Soukromou, no ne, ne, protože mám hrát Pavner na jeskyní pavouky, no. Aha, tak teďka šlu. Jsou tady zapnutý jedovatý? Ne. Dobrý, to nenávidím. Máš tady v domečku pěkný bug. Jo, jaký? Tady k střechu máš podělaný světlo. Nevím, no. máš tu pěkné věci. Iron Sword, Sharpness, Trick, Knockback. Můžu si ho vzít? Jo. Diamond Pickaxe. Pěkná. Ne, tu ne. já vím. O, tady máš Sharpness 1, tak na to ji kašlu. Tady máš Fortune 3 a Efficiency 3. Jo, tu ne. Dobrý. Tak já jsem právě mluvil o tom druhým. Tam na čem nemáš vůbec nic, protože tady máš tyjo rozházený zlata kolem všude. Kolem všude. Já vím. No ne, přijdím. Nebo jak či to. K ti tu musíme udělat pořádek. Tohle moc často neříkám. OK. No, ještě tady udělám velký pořádek. Jsi se v tom vůbec nevyznáš, ale to je vedlejší efekt mého uklízení. Ty pes, to je hrozný. On si vůbec má svojho psa, jenže jen problém je, že ten pes tě blokuje a pak ti dojdou šípy a pak si dálně v tom. Tak tomu psovi rozmaď držku.
Jo, nesmím chcípnout, nesmím chcípnout. Mám půl životu, na prkna. Ne, já chci žít, já jsem mrtvej. Udělám si železné věci. Tak pojď, napiš, má join mob. Okej. I ty se mě vlastně to oddělej, ne? Jo, ale pak si vrátí. Tak ne, asi to jo. Okej, jsem tady, ale mám trošku lagy kvůli tomu natáčení, takže to bude trošičku... Vědeš, takže já je vyber si Feminist, Archera. Tank, ne, vyber si Archera, vyber si Archera, to je nejlepší, ty má nejmenší to, má dřevěný meč, ale i tak je nejlepší, protože si kempneš na jednu místnost a se živej, dokud ti nejdou šípy. Teď mě vysvětli jednu věc, na co mám kost, jako to mám pro na psa? Jo, počkej, to mám na psa, ne? Já asi. No pojď sem, pojď sem. Ne, pojď. Jo, tady kliknout. Ano, jsem tady. Pojď jsem tady. Pojď a nahoru. Ano, přesně tak. Tu se zakempit. Musíš, pojď za mnou, pojď za mnou. Ah, kurník, šel po mně, šel po mně. Ale prostě ser na ně, pojď nahoru. Tak teď já jsem nahoře, ty trole. Ale pojď za mnou. A tak na tebe kašlu, tyjo. Já nevím, kde jsi. A zase jsem to nebude. A kurník, creepři. Ty nevybuchuj, jo, tady to mají potom. Tady když si vybuchnou, tak ty budeš ser. Stejnak mu rozhodím sandál. Já jsem tady, podívej. Tady ostatně neoddělají, dokáž nemáš ty. Cici. Auč! That hurt me. Vy to mají pes, mě vždycky blokne můj šíp. Stupidní... Pavu. Vidíš, kdyby šel sem, tak na tebe nestřílejí ani skeletoni, ani nic jinýho. Drž písku. A nalezou k tobě skeletoni. Teda pavu. Nebo nech to, nebo na tebe zavolám, ty víš koho. Nech toho, já se bojím. Zatím ten creeper má velký problém. Ty jsi tady naho... Kde seš, ty jo? Jsi ten creeper čumí. Tady jsem. Kde? Já tě nevidím. Sakra, co to... Kde? Já tě... Odkud to šlo? Odkud to šlo? Pustí, já jsem ho trefil, nebo ne? No, kde seš? Tě nevidím. Aha, tam? Ha, come on. Sakra, strašil psa. Au! Do prčíc, teďka se všichni psi na mě rozeběhnou. Shit, pavouk! Ne, jdi ode mě, fuj. A ti budu právě z té jedné strany. Já pískám, jak pískám, jak myš, ale. Ne, to není jak myš. Hustý. To nebylo jak myš, to bylo jak debil. Tak ti uraz volky. Cože? Říkám, že říkal jsem, že to nebylo jak myš, to by byl jako holka. Aha. Mě napadlo, ty psi bych si mohl ochočit. Nebo aspoň jednoho. Ne, počkej. Mě zmizela ta kost, kurník. Jak to, že mě zmizela ta moje kost? Ona zmizí. To se ti chápeš, že ten pes ochočí sám, tady bys někde ale já ho tady toho psa nemám. Je, už je tady boss, bez vás. Ten tě vyhazuje a tak, proto musíš jít sem. Já jinak vím. Ale já se tam nedostanu, chápeš? Jo, já vím. A tady je ten můj pejsek, chudák, ale. Sakra, teď se na mě rozeběhnou pešeci psi. Jsem velký přítel. Oh shit, tak tady tohle je největší nepřítel člověka. Milionovou arénu jsem toho bossa skoro sundal. Ah, kurník, debilní pes, co to bylo? Fuj. Kurník, ty šmejde, jeden. Ti ode mě, fuj, fuj to je, nesahej na mě, ty uchylný perverzní. Sekrej, potřebuji doplnit lifey. Perverzní pes. To mě tak napadá, ty psové vypadají jak ty vžíno. Jasně. Vidí mě počkat, ti creeperové nevybuchujou teda, no? Ne. Ty se nafouknu a zmizej. Jo. To je velice chytré, ne? Samozřejmě. Godlike. Ok, už to video trvá tak kolem 15 minut, takže to asi už... Ah, shit, ne, nechte mě, fuj, ne, jděte ode mě, fuj, nechte to, fuj. Ještě pryč. Ne. Ok, tak nic. Nemám věci. Já ty věci nemám. Jo, aha. Musíš mám. Dát napsat malý. Jo, já vím, já nejsem. No prdele, nevím. Blazové. Au, hořím. Ještě, že tam nejsem. Jo, já padám dolů. Ne, nesmím spadnout dolů. To je můj, to byl můj konec. Dobře, jeden dole.
Druhý dole. Třetí Ne, dole. A rychle ven. teďka slyšel Já můj se bratr, že dusím. se, Teď že se říkám, že mu, se udusím. jo, udusíš. Ne, já se udusil. Udusil se ve vlastních sračkách. Teďka přišel můj Tak. bratr, takže jsem mu musel nějak vyprovodit, laskavě. Pro dnešek si ved. Tak. Dobrý. Jdeš ještě znova, nebo? Ale já mám optiku. No, zajímavé. To je zajímavé, asi jako... Já jsem nevěděl, že ho mám. Ne, není to zajímavé. Ty máš OptiFine? Jo, To já mám právě radar, ani nevím, co to je. teď. Je to nějaký švác. To. Teda vím, co to je radar, ale nevím, jak to, že ho tady mám. Jdeš znova, nebo už konec? Ne, já to končím, už asi za vypnu to natáčení. Takže, počkat moment. Ještě si tady uklidím ty věci, já si tady udělám čestku, jestli to nebude vadit. A jestli to bude vadit, tak to máš blbý, protože mě to je úplně jedno. Tam je jeden. Okay. Hustý, já jsem dostal 10 ironů. Nebo počkej, to jsem čmajsl, nebo jsem to dostal? Tak, od každého trochu. Hej vole, povol mě stavění v resce. Res set. Mám to povolený? Jo, ne, nemám. Ne. Povoluj, dělej. A tady máš tu podlahu z kvarc bloku. Nemůžu používat komandy v aréně, takže mě nechce odcházet, takže nic. Lívni nebo tě vyskastruju, když to už ani asi nepůjde. Ne. Asi. Dělej, chci majestátně ukončit video. Dobře, tak jo. Teda, jestli se to povede. Řekni, až mě to povolíš. Jsem to povolil. Aha, jo, tak to si nemohl říct. Ano, mám tady k zabezpečení soukromé bedny úspěšné. A nečekej, že ti ho odemču. Jsem zlý, zlý hočík. Jsem svoje taky odemčil, takže dělej. Makej, makej! To ti bude stejně na nic, protože já si tam budu dávat ten svůj equip, nic víc. Ostatní budu dávat do ofy, teda do ofy. Do té česky, co máme spolu. Ne, odemčí mi, prosím. No fajn, ale jestli mi... Hele, dobrý, já jsem z té arény dostal další diameč. Počkat, možná, že jsem dostal Diamond Pickaxe, jestli se mi to nezdá. Moment. Kde je ta obyčejný Jo, Diamond zdá Pick? se mi. Cože, jo, ten jsem si vzal. Aha, ne. Tak to není ono, dobře. Když Diamond meč, jsem mu dostal z té arény a 10 ironů a 2 kosti, 4 hlíny, železnou Já sekeru. jsem dostal taky 10 ironů. Tady máš železný krumpáč a tohle z toho. Velice, Aha, velice důležitou to je věc. velice useful. Počkat, tohle jsem chtěl hodit do té šestky, co máme spolu. Dřevo si tady nechám pro případ nouze. Kytičky hodím tam. Bone taky. Sticky nechám. Kytičky. Ale já uvařím nějaký letko, ale nevím ještě jaký. OK, tak si uvař klidně i rum, mě to je úplně jedno. Ne, počkat, ten rum uvař, to mě není jedno, ten uvař. Ten se hodí, vždycky se hodí. Mám Ender Pearl, Já jsem takže... většinou dělal jakože nějaký z těch lektorů, že jsem dělal alkohol, jakože. Třeba pivo, já nevím, co jsem to dělal z toho piva. Myslím, že jsem dělal... Počkat. Jo, tam byly nějaký speciální plugin na Mám lektvary. jednu Ender Pearl, takže jdu použít. Lo! Ivana, lo! Dobrý. A teďka trošku lagy v generování netheru. Úplně Ježiš. nature style. Oh, shit, au, ouch, nein, nein, zlej oheň, fuj, nech mě bejt, uchyle jeden. Hustý, tady je pevnost. Au, sakra. Jo, Goodbye. já jsem ničil a stavil portál do té doby, než jsem se objevil vedle pevnosti. Hele, Borče, tady je nahoře kvarc. Já vím, když já jsem zatěžil, tam horu se mi nechtěl. Komu by se chtělo?
Ale ty tam prostě Na půjdeš mě, asi. počkej, na mě, už skáču. Klidně se za mnou portni. A tady je nahoře. Tady mě nefungují permise. To je retardovaný. Napiš něco. No. Klikni. Nebo tečku, tečku, ne, klikni. Klikni, kliknutí. Aha. To by měli nějak změnit, tyhle, to je opravdu kvalitní admin tým. Počkej, tady někde byl, může Prvnu být na se Blaze. Jisté smrti. Na Blaze. Na Blaze. Říkám, že tady ne, já se chci vrhnout do jisté smrti, nech ho bejt, já se chci vrhnout do jisté smrti. Já uvařím. Tešmejt. Můžu zapalovat, jo? Po. Kill já ho zabil. Before it lay eggs. Já ho zabil. Ne. Ok, tak počkej, já se vrhnu do jisté smrti s tady těma hlen... Ty jsi retard, řekej, že něco flashnout. Come on! Come on! Yes! Ty demente, ty vole. Jsem se chtěl nechat zabít. Pojďte, pojďte rovně, pojďte rovně, pojď do mě, pojď do mě, pojď do mě, pojď, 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 pojď. Protože po mně. To ti nejsem dost dobrý, abys mě za... Ah, dobrý. Ok, já jsem si nenastavil home asi. Ano, tak se za toho portu. Já jsem neteru. To mě jde. Rest day, rest up. No, to je pravda, rest up. Rest up, můj, ty vole. Domašek. Můj domašek. Mám challenge. Byl jsi teleportován? Myslím, že když, má, myslíš, když mám feather falling, tak dokážu skočit tak z 30 bloků výšky? Podle toho, jaký máš ten úroveň. 4. Jo. Dobré. Ahoj. Ok, tak. Já bych to asi ukončil ten let's play. Jo. Jo? Ano. Tebe se nikdo na nic neptal. No, tak ukonči. Neukonči, mě se nechce. Ok, tak jo. Dobře, už to je takových 25 minut. Já jsem to předtím tak nestopoval, jsem to stopoval to video, no okej. Okay. Teďka jdu na prostý kraviny. Takže já se s vámi loučím. Uvidíme se u dalšího let's playe. Rozluč se. Já taky. Okej, okay, tak. Dobře, loučím se, čau.